Vítejte v Praze 9 Satalicí, kde vám nabízím rohový řadový dům s bazénem. Skvělá dostupnost, vlak, MHD, autem 15 minut centrum, Černý most 5 minut, Letňany 10 minut, v místě plná občanská vybavenost. Klidná rezidenční lokalita, prostorné bydlení a příjemná zahrada s bazénem. Dům o dispozici 4KK je plně klimatizován. Ideální pro rodinu, která hledá pohodlí a klid v Praze. V případě, že vás nabídka zaujala, neváhejte mi kontaktovat, jmenuji se Igor Bak z týmu Františka Babčického, Remax Alfa. Remax Alfa, kvalitní realitní kancelář v Praze u Hříněvsi.